Čau lidi, já si tomu dnešní videa a dneska to videjko z dalšího vlogu. Dneska to totiž v menší kvalitě, v horší kvalitě než už to bývalo, ale za to se omlouvám. No, a jak můžete vidět, tak nejsme v Kazňově, jsme v Rybnici. A právě teďka jsem se chtěl podívat sám, takže teďka jsem tam chvilku něco dělal, takže jsem neměl vůbec čas vlogovat, ale teďka už mám chvilku čas. Já jsem si řekl, že si vám zase ozvu. Já jsem našel takhle, tak se mi to líbí. A myslel jsem si teda, že bych to stihnul, ale nestihl. Jdeme teda u dnešního vlogu. Dnešní vlog bude takový kratší, asi tak 2minutový nebo 3 minutový, protože to nestíhám. A aspoň můžete vidět, že to neberu na peníze, ale to. Jinak nějaký informace na našem kanále, udělal jsem nový Facebook, takže už doufám, že vás můžu dát do popisku. A ještě mám se strany ten vlog, předtím než Philip Place a naši spolužáci Ačku Bčko podíleli na lyžák. My jsme vlastně nejeli, takže jsem vůbec ty dny netočil, takže vlastně prakticky můžete ani vědět, na Facebooku jsem to ani nepsal, takže je to jedno. No a takže se teda omlouvám, že to ještě nemám. Teďko jsem chtěl rozjet série Resident Evil 7. Philip Place mi řekl, že to nechce rozjet, protože by mi to možná komp neutah. A mě by to ten komp utah, ale co prostě natáčet nebudu, ty trailery tam sice nechám, ale možná to pak natočím i víc díl, ale teď se to natáčelo hodně lidí, natáčelo to Agreus, natáčelo to. Myslím, že Agreus hodně lidí to streamovalo to Bauchy, streamovalo to fakt hodně lidí to streamovalo. A taky hodně lidí to natáčelo. No, to je asi jediná věc, která je tady tomu vlogu, je takový daily vlog, prostě random vlog, prostě jak se tak rychle tady vytáhnu kameru. A ozvu se vám, takže jo, já doufám, že se vám teda dnešní vlog líbil. Dole pod videem máte tlačítko k lajku, takže ten určitě klikněte, máte tam taky i v popisku videjka všechny sociální sítě, jako je Facebook a Instagram. OK, doufám, že se vám teda dnešní vlog líbil, pomůžete, že byl takhle kratší. A pokud se vám teda tohle video líbilo, nesmíte dát like, napište dolů nějaký hezký komentář, ať si to můžu pročítat, ale nebo mi napište, anebo dejte takové krásné červené tlačítko. Tak jo, díky moc a díky, že jste vaštění. Čau.